Odborná veřejnost, sportovní asociace a také média, ti všichni v poslední době hlasitě upozorňují na fakt, že ubývá dětí, které by se aktivně věnovaly některému ze sportů. Do boje vyrazil také Svaz lyžařů České republiky a postavil ve Špindlerově mlýně unikátní park. K televizním obrazovkám teď tedy voláme hlavně děti i jejich rodiče. Svaz lyžařů České republiky se zapojil do projektu Mezinárodní lyžařské federace FIS a nechal zbudovat první dětský park Snow Kids ve Špindlerově mlýně u sjezdovky Harmony. Ta myšlenka přišla ze strany Mezinárodní lyžařské federace FIS, která sama cítí určitý úbytek v mladé populaci a v jejich zájmu pohybovat se na sněhu a lyžovat a hrát si prostě v zimních podmínkách. Tak přišla s projektem, který se jmenuje Snow Kids. A ten projekt má za cíl a za úkol seznámit vlastně mladou generaci a rodiny s dětmi s tím, co nabízí zima, co nabízí radovánky na sněhu, lyžování, koulování a jakékoliv aktivity. A ten projekt je poměrně široký, může se do toho zapojit jakýkoliv národní svaz. Stejně tak Svaz lyžařů České republiky to samozřejmě pojal jako výzvu a vidí úplně stejně tu problematiku jako FIS. My jsme ten projekt uchopili a zaměřili jsme se hlavně na dětské parky, kde ve vizuálu, který FIS těm národním svazům nabízí, tak v tom vizuálu se snažíme budovat první pilotní projekt ve Špindlerově mlýně. Ten dětský park by měl vzniknout, nebo respektive vzniká už v tuto chvíli u hotelu Harmony. V Svazu lyžařů se podařilo najít investora, který při vybudování tohoto Snow Kids parku nám pomůže. Je to společnost Myland a zároveň i ve spolupráci se ski areálem Špindlerův mlýn a lyžařskou školou Skolmax budeme nějakým způsobem se snažit zdokonalovat ty služby toho dětského Snow Kids parku. Špindlerův mlýn je prvním místem, kam parky Snow Kids v České republice zamíří. V další fázi se počítá s výstavbou i v dalších ski areálech. Vize je taková, že bychom určitě rádi aktivně tyhlety Snow Kids parky vybudovali i v dalších areálech, na snadě Harrachov, Pec pod Sněžkou a posléze další. Výuku dětí mají v parku Snow Kids na starost učitelé lyžařské školy Skolmax a nutno dodat, že až do ukončení provozu sjezdovky Harmony je vstup zdarma. Ten park samozřejmě nám dává daleko širší možnosti toho využití, protože je tady jak snowtubing, tak prostor pro koulování, je tady stán, je tady prostě spousta různých prolézaček a takových věcí, které ty děti baví. A je to pro ně prostě něco nového, barevného a líbí se jim to. Tady s tím pojízdným kobercem začínají v podstatě ti úplně maličktí, dá se říct, že od 3 let už samozřejmě na tom dokáží stát a potom poměrně rychle, dá se říct, že během jednoho dne třeba, některým to trvá maximálně třeba den a půl, 2, se dostávají potom na sjezdovku, třeba na modrou a takzvaně se rozjezdí, jak říkají učitelky, poměrně velmi rychle právě díky tady těm všem možnostem, které mají, protože to je nejenom rovný svah, ale jsou tady i různé boule a ty děti se naučí rovnováhu a všechny ty základní věci, pocit samozřejmě skluzu, protože pro ně ty jezdící lyže na tom kluském sněhu jsou něco nového. A většinou opravdu do těch 2 dnů, byť třeba ze začátku ta výuka vypadá, že pomalu nebude mít smysl, tak ty maminky musí chvilku vydržet a za 2 dny opravdu se nestačí divit, jak ty dítka potom jezdí. Sport obecně se v posledních letech celosvětově potýká se snižujícím se počtem dětí, které by se aktivně věnovaly nějaké disciplíně. Je možné vidět v takovýchto projektech pomoc tento palčivý problém řešit? Svým způsobem to zkvalitňuje tu výuku. Netroufám si úplně říct, jestli těch parků by muselo být asi opravdu mnoho, jakoby rozese to po celé republice, aby to mohlo mít nějaký významný vliv na počet těch sportujících dětí. V každém případě je to výborný počin, protože, jak říkám, jednak to přinese kvalitnější tu výuku a jednak samozřejmě tím, že ty rodiče to vidí, jak to hezky funguje a líbí se jim to, tak to pro ně může být motiv k tomu, že ty děti do té školky přihlásí, byť to předtím třeba v úmyslu neměli a ty děti to může začít bavit a začnou se tomu třeba opravdu věnovat i sportovně nebo závodně. O dětské lyžování se zajímají také lyžařské areály samotné, pro které jsou rodiny s dětmi jednou z hlavních cílových skupin.
chtěli bychom takovýchto kidsparků ve Špindlerově mlýně vybudovat víc, 2, 3, jak budou peníze, jak budou možnosti. Doufáme, že to přiměje nejenom samotné děti, ale vůbec kompletně rodiny navštěvovat ty zimní střediska. Určitě očekáváme od toho větší zájem prostě o sněhové hrádky a věříme, že z toho budeme jednou do budoucna profitovat.